Zdravím, tady je Adrian z Dobrova Airsoft a máme tady pro vás dneska novou recenzi se spoluprací s Anarit. My jsme tady měli jeho staršího dráku, CZ75 SP01 Shadow. Dneska tady pro vás máme CZP07 Duty na CO2 s blowbackem od ASG. Nyní si řekneme nějaké informace o této zbrani. Váha je 815 gramů, délka je 186 mm. Barva je v originálu černá. A materiál této zbraní je převážně kov a některé místa ABS. Tato zbraně čistě semi, má regulovatelný kovový pop-up, je na CO2 plyn a má blowback. Cena této zbraně je 1760 Kč. Teď si něco řekneme o zásobníku. Zásobník je kovový, low-cap a má 16 kuliček. Tak, džaulaž této pistole je 1,48 Jaulů, což je zhruba 410 fps. Střílíme na 15 metrů s 0,25, s tím, že do této zbraně se mohou používat i 0,23. Máme za sebou střelbu této pistole. Vidíme, že pistole na 15 metrů trefovala občas terč, ale žádný střed. Měla problémy prorazit ten daný terč. Myslím si, jako sekundárka je to v celku slušná pistole. Člověka s tím trefíte na 15 metrů a na 15 metrů budete mít svůj primární zbraň. Tak, hodnocení od Dobrovy Airsoft tato zbraň dostává 6 bodů z 10. Jako sekundární zbraň si myslím, že je to celkem slušná zbraň. Jinak dejte subscribe, like a zvoneček a u dalšího videa. Čau.